Už jde, pojď na mě. Už je tady. Už jde. Už jde. Tak, aby jsme Ježíškovi k narozeninám neudělali ostudu. O vzhlížejme vzhůru, k andělskému kůru, co troní, co zpívá své magloria. Pán kázal jíti ku hvězdě. Já bych si to vzal ještě jednou? Ty? Ven. Já nemůžu za to, že zpívají falešně, že mě pletou. Ty? Ven! Aha. Co? O vzlížejme vzhůru k andělskému kůru, co troubí, co zpívá se glory.